Dobrý den. Byt o celkové dispozici 3+1 z loďí na Štouračově ulici v brněnské městské části Bystrc je mimořádný svým umístěním v domě s přírodou na dosah. Ze všech oken bytu se naskýtá krásný výhled do zeleně. Stejně tak z prostorné loďie. V ulici je spousta vzrostlých stromů a končí zelenou loukou s výběhem pro psy. Jen 100 metrů od domu najdeme dětské hřiště uprostřed zeleně, vybavené mnoha herními prvky. Přímo v ulici je také obchod s potravinami, mateřská škola. Okolní příroda láká k vycházkám a přímo vybízí k nejrůznějším venkovním aktivitám. Jedná se o jedinečnou nabídku, pokud tedy toužíte bydlet v pěkné ulici nedaleko lesa, neváhejte mě kontaktovat.